Milí posluchači, je středa 8.6.2022 a já vás tentokrát vítám přímo z Itálie, kam jsem se dnes ráno nakrátko opět vrátila, takže vám ze všeho nejdříve řeknu mé dojmy. Samozřejmě, s čím jsem teda musela počítat, je to, že Itálie ještě, a je to jisté do 15. června, nařídila používání roušek ve veřejné dopravě, mimo jiné. V letadle jsem si roušku musela nasadit, to kontrolovali předtím, než letadlo vzlétlo, letušky prošly letadlo a upozorňovali lidi na to, že ty roušky musí mít nasazeny. Zeptala jsem se letušky, že jestli tu roušku budu muset mít i na zpáteční cestě, s tím, že jsem argumentovala, že když se teda letí do země, kde ta povinnost neplatí, tak právě mě zajímalo to, jestli v tom letadle to budou vyžadovat. No a letuška mě odpověděla, že oni vyžadují tyto roušky v obou směrech. To znamená, že i když letíte do Itálie, kde ta nařízení platí, a i když letíte z Itálie, když už v té destinaci, vlastně v tom cíli, ty roušky nebo to nařízení nosit roušky ve veřejné dopravě neplatí. Takže jsem se jí na to otázala ještě jednou s tím, že jsem to jaksi takto rozšířila a ona mi odpověděla, že se řídí vyhláškou té země, kam se lítá a odkud se odlétá. S tím, že čekají, jaká budou další rozhodnutí, jestli skutečně toto nařízení skončí toho 15. června. Tak a potom jsem musela z Benátek, kam jsem letěla, jet autobusem do Padovy a tam jsem byla tedy velice mile překvapená, že, a to vidím poprvé, něco takového v té Itálii opravdu, že tam ten řidič tu roušku po nikom nevyžadoval. A takže nastupovali lidi s rouškama i bez roušek. Měla jsem z toho dobrý pocit, jakože už opravdu ty ovečky i v těchto případech začínají v těch řadách řídnout a opravdu ta cesta tím autobusem, klimatizovaným, pěkným autobusem, bez té roušky, byla úplně bezvadná. Potom jsem ještě musela dojet asi 20 kilometrů vlakem, takže když jsem čekala na vlak, tak se po několika minutách neustále ozývalo z amplionu upozornění, že je nutno nosit roušky, nebo dokonce tam specifikovali ochranu typu FPP2. Takže to jsem trošku jakoby okomentovala v tu chvíli a vedle mě seděla na lavičce mladá žena a s tou jsem se začala bavit. Ona měla chirurgickou roušku a říkala mi, že ať se nebojím, že ve vlaku většinou nikdo nic neřekne, když má člověk i jenom tu chirurgickou roušku, ale že prostě něco člověk mít musí. No a mimo jiné teda z řeči vyplynulo, že ona je zdravotní sestřička a říkala, že pracovala na covidovém oddělení. Řekla mi, že do té doby, než byla povinnost očkovací, tak na tom covidovém oddělení nikdy vůbec jakoby covid nechytila. Až teprve po tom donucení nebylo zbytí, že jo, to jsem vysvětlovala, ty lidi by okamžitě přišli o práci, takže jakmile byla donucena, tak okamžitě prakticky během pár dní po injekci ten covid dostala. A dokonce mi řekla, že opravdu v té nemocnici
mají prakticky samé případy znovu nákazy u lidí, kteří tu vakcínu nebo tu genovou terapii mají. Naopak ti, kteří se nenechali naočkovat, tak to už jsou potom případy, kdy jsou to lidi, kteří mají opravdu nějaké závažné nemoce a je pro ně nebezpečná i normální chřipka. Takže mi řekla, že není pravda to, jak se uvádí vždycky, aby se ta situace jakoby nějak omluvila, že teda ano, že v nemocnicích jsou případy očkovaných lidí, ale že jsou tam i neočkovaní. Opravdu řekla, je to prakticky záležitost většiny očkovaných lidí. Sama řekla, že nevidí blahodárné působení tohoto typu očkování. Takže to úplně náhodou vyplynulo z tohoto rozhovoru u vlaku. No, takže jsem si dala normální chirurgickou roušku, která bych neprovokovala, protože to nařízení se samozřejmě váže potom na velké pokuty. Tu si opravdu dovolit nemohu. A všechno dopadlo dobře. Samozřejmě jsem si nemohla odpustit po mém příjezdu kapučíno poblíž domu v mé oblíbené kavárně, kam momentálně tedy mohu, a přečetla jsem si deník. Tam teda musím říct, že to opravdu asi k tomuto deníku by se spíše bývalo hodilo něco ostřejšího a ne teda jenom ta káva, protože to byly titulky, já jsem listovala a opravdu jsem hleděla teda, co vlastně tady v té naší zóně ve Venetu zase opět vyšlo na povrch. Já vám těch pár titulků anebo těch témat, které byly v těch novinách, nyní jen tak pro zajímavost řeknu. Tak první titulek, který jsem zahlédla, byl v Il Mattino di Padova, to je místní deník. Ano, takže titulek zněl: Pronti a colpire l'infedeli con i machete 14 aresti. Takže zde byli připraveni na zasáhnutí proti bezvěrcům s mačetama. 14 lidí bylo zadrženo. Mačety, videa a výhrušky, teroristická buňka ve Venetu. To je další titulek, který se týká předchozího tématu a k tomu se ještě týká další velký titulek. Lavor per due mesi e poi compro le armi. Budu pracovat 2 měsíce a pak nakoupím zbraně. Další titulek se týká nelegální imigrace a mluví o falešných svatbách, aby dostali teda ty doklady a byl jim umožněn pobyt. Další titulky se týkají dětí a školáků. Píšou, že jsou děti po 2 letech pandemie v depresi a jsou demotivovaní. Pak je zde velký článek, co se týče právě toho nařízení o těch rouškách už takhle dlouho a kor teď, když je takhle horko, takže tam je fotka Matea Salviniho z ligy a je tam nadpis, že Salvini oznamuje, že bude u soudu vyžadovat konec nařízení roušek, konec povinnosti nošení roušek. Je to hlavně průšvih, jelikož 12. tohoto měsíce bude probíhat jak referendum na změnu justice a taky komunální volby.
A zde je vydáno nařízení, že se musí chodit volit v té roušce s tím, že jestliže někdo prostě tu roušku mít nebude, tak mu nebude dovoleno odvolit. Salvini se k tomu vyjádřil tím způsobem, jako že je to ideologická perverze, co se týče toho nařízení těch roušek a nedovolení vlastně odvolit, když ji někdo nebude mít. Co se týče těchto nařízení právě, tak tam byla už Liga sjednocená a nechtěla prodlužovat nouzový stav a omezovat různými nařízeními právě s rouškami a respirátory na různých místech a tak dále. No, bohužel samozřejmě nemá většinu, takže nepovedlo se, i když něco se povedlo alespoň zmírnit. No a další velká fotka v těch novinách, tam mě to kafe skoro zaskočilo, tam jsem viděla Draghiho s úsměvem, jak objímá Macrona, oba dva se usmívají jako jelimánci a je tam obrovský nadpis tučně Draghi tlačí na Macrona, aby se rozšířila Evropská unie na východ. Co se týče té teroristické buňky ve Venetu, tak to vám podrobně popíšu. Vyhledala jsem si v různých deníčcích právě titulky a články, které zmiňují toto zjištění, že zde opět v klidu bujela jakási buňka. Mluvíme o tom často, spící buňky, nevíte nikdy, kdo tady, kde, co, jak, kuje. Nelegální migrace sebou přináší toto, kriminalitu samozřejmě a ještě horší věci, jako je přímo teroristické organizace, no a samozřejmě potom násilí, znásilňování a tak dále. Takže ještě než vám řeknu to o té teroristické buňce ve Venetu, tady v tomto regionu, kde žiji, tak bych se chtěla zmínit, a o tom už jsme taky mluvili, o velkém problému, který v Itálii je a neustále se ten problém zvětšuje. A to jsou baby gangy. Tento problém proběhl tiskem a médií 5. června a já jsem si vybrala jeden takovej článek, kde je tak nějak všechno popsáno z Il Giornale a tam je nadpis Itálie je kořistí přistěhovaleckých dětských gangů. 6 dívek obklíčených ve vlaku z Gardalandu. Tady bílí nenastupují. Na gardě 2000 mladých lidí útočí na auta a na obchody. Rvačky, pobodání, stížnosti na obtěžování a poplach starostů mezi Lombardií a Benátskem. To je to, co zbylo z maxi rvačky z 2. června na dolním břehu jezera Garda. Na TikToku si dali sraz 2000 celkem mladých lidí a to mělo za následek nekontrolované řádění. Dále se v tomto článku píše, z článku teda z 5. června, že byly identifikovány desítky velmi mladých lidí, mnoho nezletilých, kteří přijeli z celého Veneta, z provincie Lombardie až z Milána. Nejen vyhrocená rvačka, ale i poškození zaparkovaných aut. Videa, která běží na webu, ukazují mladé lidi, jak lezou po autech, devastují stánky, útočí na kolem jdoucí. Je vidět marocká vlajka a objevily se také zbraně. Sečné zbraně, skutečné přepadení a mnoho objektů bylo uzavřeno
a potom byl také nutný zásah policie ve speciální výstroji. Jsme velmi znepokojeni, řekl starosta z Castel Nuovo del Garda, Domenico Dal Ciero, protože podobné epizody se již v minulosti staly, ale především jsme znepokojeni kvůli počtu zúčastněných mladých lidí a zejména kvůli fámě na sociálních sítích, která oznámila opět nové útoky. Prefekt Verony preventivně po těchto událostech nařídil posílení hlídek na nádraží. O víkendu začala platit i vyhláška, která zakazuje nosit na pláž alkohol a skleněné lahve. Co se týče tohoto maxi shromáždění, tak se zaznamenaly také stížnosti na sexuální obtěžování. 6 dívek ve věku 16 a 17 let se obrátilo na policii u milánského hlavního nádraží a přesně právě toho 2. června byli v regionálním vlaku, které je měl odvést z Peschiera del Garda do Milána po dni stráveném v Gardalandu. No a právě v tom vlaku byly tyto skupiny mladých lidí, jak se zde píše, tyto dívky byly ohmatávané a obtěžované, říkají, byli jsme obklíčeni, smáli se, řekli nám, že bílé ženy sem nahoru nechodí. Horko bylo dusivé, některé z nás omdlely. Na koleje vtrhlo přes 100 chlapců, většinou ze severní Afriky, našeho věku nebo o něco starší. Vypověděli tyto dívky. Oběti zažili strach, násilí a báli se zavolat policii, a tak zatelefonovali svým rodičům a zde jedna matka říká, volali jsme na linku 112 v Itálii, že jo, ale nikdo nezasáhl. A další epizody byly popsané různými lidmi, kteří se tam nachomítli. Starostka Peschiery, Orieta Gaiuli, říká, že to není poprvé, co v této veronské lokalitě Garda napadají mladí lidé, kteří se na sociálních sítích setkávají a shromažďují. A nakonec to vždy končí rvačkou. První rok jich byly 200, další 500 a teď jich bylo 2000. No a jen tak pro informaci, v těch dnech byl například v Miláně také zraněn 32-letý Alžířán, který byl pobodán a byl dokonce v ohrožení života. Takže ty epizody, které se vyhrocují speciálně teda mezi těmito příslušníky, hosty nebo novými Italy, protože třeba zrovna co se týče těch mladých, tak tam byly převážně mezi těmi agresory právě také mladí druhé generace ze severní Afriky a nejenom ze severní Afriky. A viděla jsem, že někdo právě o nich psal jako o imigrantech druhé generace, kteří se prakticky nedokázají integrovat a chovat, jak se patří, tak potom jsem viděla některá média, samozřejmě mainstreamového ražení, tak dokonce se tam opět začala jich zastávat a oni sami si stěžovali, že za to vlastně můžeme my, jakoby teda občané a Italové, když teda jako jim dáváme pociťovat furt, jakože jsou cizinci, tak ať se pak nedivíme, ale oni tvrdí, že jsou přece Italové. No, samozřejmě to chování tomu jaksi neodpovídá. Takže tady bych uzavřela tuto informaci, co se týče baby gangů a přejdu na tu informaci o té teroristické jednotce ve Venetu, protože ještě teda doplním, kdo
může vědět, když už se teda tito cizinci, kteří samozřejmě mají rodiny všude možně po světě, že jo, jsou nepřizpůsobiví, mohou být lehce manipulovatelní. A kdo z nás může vědět, kolik takových lidí tady může skončit tak, jako právě například ten dotyčný, o kterým budeme mluvit, z té teroristické buňky ve Venetu. Takže jak už jsem říkala, tak já jsem si přečetla noviny Il Mattino di Padova ze dnešního dne 8.6.2022 a potom jsem si ještě na internetu vyhledala další deníky, abych se podívala, co píšou o této věci. Takže jen tak ještě nejdřív jakoby s přehledem z těch teda různých deníků, takže samozřejmě jsem si našla Treviso a teď teda ty různé zprávy. Džihád v Benátsku, blitz v Trevízu. Nikdo si nevšiml, co se děje kolem mrakodrapu. Podezřelí, že je mužem v pozadí teroristické buňky Gabar. V ulici Pisa je policie přítomna téměř denně. Je mu 23 let a pracuje pro společnost se sídlem v Trevízu. Agenti speciálních jednotek Digos, kteří se po celé týdny umisťovali u mrakodrapu, se skrývali v autech, chodili v civilu a nebo po nastavení kamer, neměli problém se splynutím s davem v jedné z nejkontrolovanějších oblastí v celém městě. Tak to se psalo, to jsou takový ty hlavní titulky a podtitulky z deníku Il Mattino di Padova. Hovoří o tom i jiné noviny. Islamský fundamentalismus, 14 zatčení v Janově, videa na TikTok se sekáčkem, no to se dá přeložit i jako s mačetou. Operace okresního protiteroristického ředitelství Digos a policejní protiextremistické služby, takže to je třeba zase z novin La Repubblica. Islámský terorismus a zatčení v Reggio Emilia. Žil v bytě ve ulici Trieste a živil se zaměstnáním jako obráběč kovů. TY přijal několik návštěv členů skupiny ve Fabrico v září 2021 a zejména po telefonu měl privilegované spojení s jistým Pérem, tady je napsáno v uvozovkách učitelem, Ránem Nádem, 33-letým Pákistáncem, v současnosti zadržovaným ve Francii. To napsali noviny Il Resto del Carlino. Mezi nimi je také 22-letý zedník N.A., bydlící v Trevízu, v bytě v mrakodrapu ve ulici Pisa. S ním žilo dalších 9 krajanů, kteří nemají nic společného s těmito fakty. Janov a případ 25-letého Pákistánce. Takže toto bylo v Treviso Today. Reggio Emilia, 7. června 2022. 24-letý Pákistánec Jasen Tahir, pracovník v kovodělném sektoru, byl zadržen ve Fabrico v provincii Reggio Emilia na základě obvinění z toho, že byl šéfem autonomní neboli samostatné teroristické skupiny Gabar. Autonomní, ale která je součástí mezinárodní teroristické sítě džihadistického zaměření. Takže to píše také Il Resto del Carlino. Odtud začalo složité a velmi náročné technické vyšetřování, včetně odposlechů a kontrol GPS a mobilních telefonů. 24-letý muž bydlel ve Fabrico v jižní části Reggio Emilia a zde byl zatčen, píše Corriere della Sera. Dále se v Corriere della Sera píše,
vyšetřování. Islámský terorismus v Reggio Emilia byl zatčen šéf skupiny napojené na atentátníka z Charlie Hebdo. Yasin Tahir, 24-letý Pákistánec, pro všechny to byl mladý kovodělník, ale byl součástí skupiny Gabar. Yasin Tahir, 24 let, Pákistán, pro všechny mladý kovodělník, který žil sám, pro vyšetřovatele šéf autonomní buňky, která je součástí mezinárodní teroristické sítě džihadistického původu. Muž byl zatčen speciální jednotkou Digos z Reggio Emilia, který ho sledoval rok v rámci operace koordinované okresním ředitelstvím pro boj proti mafii a terorismu v Janově. Bylo vydáno 14 příkazů k předběžné vazbě ve vězení a pro stejný počet lidí, kteří byli považováni za součást buňky, kterou sami přejmenovali na Gabar Group. 24-letý muž žil ve Fabrico v jižní části Reggio Emilia a tam byl zatčen. Setkání mezi podezřelými v oblasti Reggio. V té době byl sám, ale není vyloučeno, že se do té skupiny připojilo několik dalších lidí z této oblasti. Také ve Fabrico se od loňského léta mělo uskutečnit více než jedno setkání podezřelých. U všech nebylo dosaženo preventivnímu opatření, ale protože někteří z nich jsou v zahraničí, zejména ve Španělsku a Francii. V různých italských městech bylo zatčeno dalších 5. Tahir často měnil působiště a podle vyšetřovatelů měl stejně jako ostatní překvapivou schopnost pohybu. Vyšetřování začalo před 2 lety. Zatčení v posledních několika hodinách, jak se píše zde, v tomto článku, to znamená ze dneška, z 8.6., jsou vyvrcholením vyšetřování, které začalo před 2 lety s informacemi získanými Národním zpravodajským sektorem, na základě kterých byla hlášena přítomnost lidí blízkých okruhu Hasana Zaira Mahmuda v Itálii. Pákistánce, který 25. září 2020 v Paříži poblíž bývalého sídla satirického časopisu Charlie Hebdo vážně zranil 2 lidi mačetou, aby pomstil zveřejnění karikatur o prorokovi. Cestování po Itálii a videa na sociálních sítích, to se stále píše v tom stejném deníku, který jsem jmenovala. Zlom nastal v roce 2021, kdy se Tahir vrátil z Francie do Itálie. Nejprve se zastavil v Chiavari, poté dorazil do Fabrico. Odtud začalo složité a velmi náročné technické vyšetřování, včetně odposlechů a kontrol GPS a mobilních telefonů. Teď musíme jít do každého města a najít těch 10 lidí, které potřebuji. Čím víc nás bude, tím líp, říkali si. Ale také nechte mě 2 měsíce pracovat a pak si najdeme vlastní doupě a vytvoříme skupinu Gabar tady v Itálii. Za 2 měsíce začnu kupovat zbraně. A tak dále, to byly ty odposlechy. Z analýzy sociálních médií vyplynula videa na TikTok a YouTube s mačetami nebo noži v ruce, napodobující gesto podříznutí hrdla s každodenními vzkazy pro prozelity a vychvalováním násilí. V nařízení, které se stanoví preventivní opatření pro Tahira, se uvádí, že od dubna 2021 šířil vytvoření buňky sídlící a působící v Itálii prostřednictvím náboru spolupracovníků, identifikace úkrytu, nákupu zbraně, potom nabízel pohostinnost a udržoval vztahy a kontakty s lidmi na vrcholu organizace.
Takže to jsou zprávy z různých italských deníků, pak tady samozřejmě jsem si četla ještě Fatoni Seno a tak dále, opravdu se o tom píše všude, takže podívejte se, že ono to opravdu není žádná sranda, ta nelegální migrace a vůbec ty nedokonalé zákony, často, jak víme, i dvojí metr, vidíte, co to má prostě za konečné důsledky. Ty spící buňky anebo různé teroristické buňky nejsou žádné pohádky, oni opravdu existují a tito lidé jsou mezi námi. Takže každopádně nelegální migrace v Itálii pokračuje. Není to nelegální migrace jenom do Itálie, ale je ohrožena celá Evropa, protože samozřejmě všichni zde nezůstanou. Takže ke dnešnímu dni k 8 hodině raní 8.6.2022 na stránkách italského ministerstva vnitra je údaj, že od ledna tohoto roku připlulo nelegálním způsobem 21 193 nelegálních migrantů. Minulý rok to bylo za stejné období 15 195 a v roce 2020 5 472. Když se podíváme na schéma od začátku měsíce, tak jsou zde přibližně stejné počty příjezdů. Prvního 211, druhého 315, další den 147, 194, 206, 334, 225. Ale je to nějakým způsobem jakoby zabržďováno, protože jak už jsme mluvili o věci, jako je dvojí metr, tak podotýkám, že se budou konat komunální volby tuto neděli v Itálii, takže jsem četla a dokonce mluvila s některýma lidma, že jako byly by ty čísla mnohem vyšší, ale že některý prostě jako jsou zadržovaný trošku mimo, takže jako dvojí metr určitě, protože kdyby byl samozřejmě u vlády Salvini, tak okamžitě začne s ním proces. Jak víme, ty procesy jeho ještě ani neskončily, že jo, je stále souzen za to, že bránil, chránil hranice své země a tudíž i Evropy před nelegální migrací, takže je to tak. No a máme tady teda vlastně, můžeme se podívat ještě na graf minulého měsíce, jenom za měsíc květen vlastně připlulo 8720 migrantů tímto nelegálním způsobem. Ten měsíc v roku 2021 měl 5679 připlutí a rok 2020 1654. Podíváme se, jaká skupina etnická vede, takže tentokrát se dostali na první příčku občané Bangladéše. Ta skupina tvoří 3975 lidí. Druhý je Egypt 3713 a třetí je Tunisko 2596. Mnozí jistě rádi Tunisko navštíví na dovolenou, ale zde se tvrdí, že Tunisko je válečná prakticky země, protože jsou tam uprchlíci a oni utíkají, ale máme samozřejmě informace a policie, italská policie to často dává i na veřejné portály, že velké číslo z těchto uprchlých Tunisanů jsou právě amnestovaní anebo hledaní lidé. No a za Tuniskem potom jsou další země, Afghánistán, Sýrie a tak dále. Takže co se týče nelegální migrace, tím bych skončila toto téma, skončila bych téma Itálie a pustím vám další informace. Tentokrát to bude převzatý pořád a uslyšíte Jiřího Kobzu, poslance SPD, ze včerejší relace na Prima CNN Green Deal ne.
Pane Kobzo, v okamžiku, kdy se Evropská unie chce odstřihnout od ruských energií, tedy nejprve od ropy, postupně i od zemního plynu, je Green Deal podle vás mrtev nebo není? Tak já si myslím, že bychom obě dvě tyto záležitosti měli vidět v synergiích, protože Green Deal vlastně v tom svém tažení za bezuhlíkovou Evropou a za omezením všech zdrojů, které by mohly nějakým způsobem produkovat CO2, si vlastně s touto filozofií odstřihnout se od všech zdrojů od Ruska docela nahrává. A myslím si, že v podstatě ten dopad této synergie na občany ve formě drahých energií, nedostatku energie, bude drtivý. Takže já si myslím, že musíme to brát především z toho pohledu, jak bude ten výsledný efekt, jak to dopadne na naše lidi. A už to vidíme teď, zdražování energií, zdražování elektřiny, otázka, jestli bude dostatek plynu nejenom na jako energetický zdroj, ale i jako chemický zdroj, jako surovina. Vidíme prostě, co se děje na benzínových pumpách, takže já si myslím, že ten Green Deal jako takový určitě mrtvý není. Já si pamatuji diskuzi s panem Timmermansem v loni na podzim, kdy se mu vlastně celý Green Deal hodil na hlavu jako nepodložený aktivistický blábol, který nemá žádné vědecké zdůvodnění, ať už se týká příčin toho, čemu říkají globální oteplování, protože klimatické změny provází planetu od jejího vzniku, až po ten drtivý ekonomický efekt, který to bude mít. A to jsme samozřejmě ještě netušili, co se bude dít na Ukrajině a jakým způsobem se k tomu postaví naše vláda. Protože není možné omezovat zdroje bez toho, že máme za ně zajištěnou okamžitou náhradu. A to teď v tento moment nemáme. A výsledkem toho všeho je, že teď kupujeme ruský plyn pětinásobně předražený z burzy, kupujeme naši vlastní elektřinu předraženou zase z Lipska, z další burzy, a je otázkou z těch 280 miliard, které počítá jako schodek vláda do příštího roku, kolik z nich skončí v rukou právě energetických spekulantů. A já se docela děsím toho, skutečně kolik bude stát ta energie, až celá tato aféra nějakým způsobem skončí a my budeme mít zásobníky plné na 2 měsíce zimy. A pak co? Vláda není schopná nám tuto odpověď dát. Pane Kobzo, vy se smějete slovům pana Pospíšila, tak co vám tam nesedí? Ne, mě pobavil ten výraz, že Evropská unie je spojenectví suverénních států. To už přece dávno neplatí. A co se Green Dealu týče, tak já bych jenom doplnil pana europoslance, že vlastně i Evropská centrální banka začala přicházet s filozofií, že bude svoje úvěry vázat právě na projekty, které budou splňovat ten Green Deal. A je tady pořád ještě několik otázek. Především i pan Timmermans nám tady na podzim říkal, že Green Deal bude financován z takzvaných Green Bonds, to znamená zelených dluhopisů, které chce vydat Evropská unie. Ovšem víme, že Evropská unie není entita, která by byla oprávněná vydávat dluhopisy sama o sobě, takže to budou dluhopisy, za které budou ručit členské státy, což je zase další cesta zadlužování našeho státu, kterou odmítáme. A pravda je, že premiéři sice by o tom měli jednat, ale souhlasím s panem Pospíšilem, že v Evropském parlamentu asi není půda a nejsou tam ani lidi, kteří by byli schopni nějakým způsobem racionálně pochopit, o co se jedná. A ještě poslední politická záležitost, když se v případě argumentů o tom, jak se máme odstřihnout od ruské ropy a ruského plynu kvůli tomu konfliktu na Ukrajině,
tak potom já se musím ptát samozřejmě, proč ho chcete nahradit arabským plynem, arabskou naftou, když arabská koalice vede genocidní válku v Jemenu, která je možná ve svých efektech daleko krutější, protože tam už je hladomor a ten najednou jakoby nevadil. Takže i to politické zdůvodnění vlastně tady toho všeho je takové, řekl bych, hodně děravé. A my musíme myslet hlavně na naše vlastní lidi. Musíme myslet na to, čím budou topit, jak budou jezdit do práce, jestli budou mít dostatek potravin, protože emisní povolenky zdraží úplně všechno. A zatím není náhrada, která by nějakým způsobem to kompenzovala lidem. To, že se bude teďko měsíc před volbama, že se uvažuje, že se udělí 5000 bonus pro děti, které musí dokázat, jak jsou chudé, a že se bude valorizovat důchody, což je povinnost, která plyne ze zákona, to není žádný benefit této vlády, tak to je jenom takový trik předvolební a samozřejmě celá ta záležitost okolo Green Dealu se tím dostává trošku stranou pozornosti, ale já si myslím, že ten Green Deal pořád zůstává ve hře, pořád je nebezpečný a pořád ten jeho efekt na naši ekonomiku a na naše domácnosti bude drtivý. Takže já bych skutečně byl velmi opatrný tady. Pane Kobzo, co říkáte na slova pana Pospíšila o tom, že jste spojenci hnutí ANO a teď se hlasitě vyjadřujete právě proti tomu, že Green Deal byl podepsán Andrejem Babišem? Tak kdyby pan Pospíšil seděl s náma v parlamentu v Praze tady, tak by viděl, že to tak není. A já bych připomněl jenom, že proti Green Dealu hlasovalo SPD, to znamená, nepodporovali jsme tehdejší vládu. A myslím si, že uvažovat jako o tom, že SPD je spojenec ANO, ukazuje akorát neznalost té současné politické situace. Protože, jak říkám, kdybyste viděl, jakým způsobem probíhá hlasování, jakým způsobem probíhá jednání, tak zjistíte, že ve dvou ze třech případů ANO hlasuje proti nám, nebo my hlasujeme proti ANO, a ta situace je prostě úplně jiná. Takže to je jenom na dokreslení situace. Jediná skutečná opozice v českém parlamentu je SPD.